První sobota v září byla v Kobylí na kulturní události bohatá. My jsme pro vás zaznamenali hned dvě z nich, a to putování za burčákem po Modrých horách a kobylskou zahrádku. A nutno říct, že ani nepřízeň počasí turisty od návštěvy této vinařské obce neodradila. Účastníci putování za burčákem po Modrých horách cestovali po pěti obcích a každá jim nabídla něco typicky svého. V Kobylí poutníkům otevřeli muzeum a v kavárně u Tetiček si mohli pochutnat na místních specialitách. Jsme vyhledávání, dokonce to se mě včera stalo, že účastníci, kteří se účastní dnešního putování, tak už přišli včera, že potřebují ještě buchty od Tetiček, protože na druhý den, že už se na ně nikdy jako nedostane, když sem přijdou, takže včera, než jsme končili, tak ještě tady seděli cyklisté z dnešního putování a byli tam na těch buchtách. Kromě vyhlášených buchet mohli hosté ochutnat také další kobylské speciality. Tradičně máme dýňovou polívku, máme fazulovou polívku, máme šumajstr, jak bramborový, tak kroupový, máme bílou máčku, máme beleše, přesňáky, chleba se škvárkovou pomazánkou a různý druhý buchet, retro pivo a kávu, čaj. Kdo jsou to vlastně Tetičky? Tetičky jsou část klubu Přátel historie. Je to taková parta nadšenců, kteří se rádi oblíkají do starého selského kroje a vaří ty místní speciality a je to jako doplňková akce ke zdejšímu muzeu. Naší další zastávkou byla místní Sokolovna, kde jsme mohli obdivovat výpěstky nejen z kobylských zahrádek. Kromě ovoce a zeleniny byly k vidění také kaktusy, tropické rostliny a nebo třeba také tematické obrázky. Děti přispěly v podstatě to, co je na pódium, teda ty výkresy, co mají souvislost jako s přírodou nebo ovoce, zelenina. Pořádá to základní organizace Svazu zahrádkářů Kobylí ve spolupráci s obcí. A jaká byla letos úroda? Tak úroda, no. Jabka, hrušky celkem slabší. Prešelo, ale zase došlo to v bůřkách, takže je to takové zase složitější, že to, co to je v kopci, tak je to spláchnuté. Ukázkou cizokrajné přírody, totiž sbírkou kaktusů a sukulentů na výstavu přispěl Pavel Líznar. Jedná se o jeho celoživotní koníček. Jaké kaktusy tu dneska vystavujete? Tak jsou tady vystaveny sukulenty, to je víceméně Jižní Afrika nebo Afrika, po případě něco z Ameriky, a kaktusy, ty jsou lokalizovaný někde Severní Amerika, Mexiko a Jižní Amerika, Bolívie a tak dále. Vysokohorské věci jsou tady. A pak nějaké naše netřesky, ukázka pro pěstování venku celoročně. A jak dlouho trvá vytvořit takovou sbírku? Tak já se s tím zabývám od 10 let, to je asi 45 let, plus minus, a samozřejmě ty zkušenosti se získávají vlastně celý život. Zajímá-li vás, co se stalo s těmi jedlými exponáty z výstavy, máme pro vás odpověď. Stejně jako každý rok, tak i letos je pořadatelé věnovali dětem z místní školy.